V loňské sezóně se na posledním závodě v Lanškrouně stala tragická nehoda, při níž zemřel náš kamarád Jirka Los. Několik nás, kteří jsme už zažili mnohé, si řeklo, že se to více nesmí opakovat a uděláme proto ve spojení s Autoklubem České republiky vše, co je v našich silách. Auta se na závodech do vrchu stále zrychlují a tratě zůstávají téměř stejné. Do budoucna jsou dvě cesty, jak se tragickým nehodám vyhnout. Buď auta zpomalit, nebo lépe zabezpečit tratě, a lépe v tomto případě znamená téměř až na úroveň bezpečnosti okruhových závodů na autodromech. Ve zpomalování aut nechceme předbíhat FIA, která tento stav bude muset co nejdříve řešit. Takže k novému ročníku seriálu Mistrovství České republiky v závodech do vrchu. Za nulté důraz na bezpečnost jezdců, traťových komisařů a diváků. Je to řečeno sice obecně, ale vystihuje to ten hlavní cíl. Budeme mít nový přihlašovací systém v návaznosti na žádosti o licenci. Budou jezdci ve svých odpovědích prokazovat základní znalosti řádu. Maximální výše vkladu v závodech do vrchu zůstává stejná, záleží na pořadatelích, jaký vklad stanoví. Za druhé, pořadatelé určí každému jezdci po přihlášení jeho místo v parkovišti o velikosti zhruba 60 metrů čtverečních. Doporučeno je také připojení na 220 V, které může být zpoplatněno. Týmy musí být vybaveny nepropustnou plachtou pod auto a alespoň jedním práškovým hasicím přístrojem minimální hmotnosti 6 kg. Za třetí, jestli bude v potvrzení přihlášky určen čas administrativní přejímky, který je povinen respektovat, případné problémy budou řešeny sportovními komisaři. Nově u této přejímky nemusí být osobně přítomen jezdec, ale stačí zmocněný zástupce. Za čtvrté, technická přejímka začne pochůzkou zhruba 4 až 5 hodin po začátku administrativní a jezdec je odpovědný za to, že technik dostane do rukou vyplněnou technickou kartu a všechny potřebné dokumenty, technici se nebudou vracet. Přejímka musí být ukončena do 19 hodin v den předcházející tréninku. Pro mimořádné případy mohou sportovní komisaři povolit přejímku sobotní. Za páté, pro seznamovací jízdy s tratí může pořadatel určit z důvodu bezpečnosti maximální rychlost na celé trati v rozmezí 50 až 80 km za hodinu a může ji kontrolovat radarem pod sankcí. Příslušná oznamovací cedule bude umístěna v prostoru startu. Za šesté, startovní pořadí s ideálním časem startu musí být jezdcům k dispozici nejpozději jednu hodinu před začátkem tréninku nebo závodu. Jezdec je povinen dodržet stanovené startovní pořadí a musí být hodinu před stanoveným startem k dispozici řediteli závodu a nejpozději 10 minut před startem v předstartovním prostoru. A teď ke kalendáři. Vzhledem ke covidové pandemii není jednoduché nyní v lednu stanovit konečný kalendář. Nevíme, jak dalece nás zaskočí nová mutace anglického viru. Pořadatelé známěště Vrbna, Liberce, Lanškrouna, Prachatic a Brna autodromu o pořádání mistrovství České republiky nepožádali. Takže kalendář na rok 2021 vypadá prozatím tak, že 16. až 18. 4. by se jelo krátké Ecce Homo s náhradním termínem stanoveným na 12. 9. a byly by to dva závody. 28. až 35. by se mělo jet Ecce Homo mistrovství Evropy, to by byl jeden závod do mistrovství republiky. 4. až 6. 6. v Ústí nad Orlicí opět dva závody. Potom bychom pokračovali
16. až 18. 7. závodem mistrovství Evropy v Dobšiné, kde by byl jeden závod mistrovství republiky. Dále 37. až 1. 8. Bánovce, dva závody. A 3. až 5. 9. Pezinok neboli Baba s podmínkou opravy povrchu tratě. Jednáme také o dalším podniku v okolí Brna jako součástí buď mistrovství České republiky, nebo setkání mistrů po skončení sezóny. Na všech podnicích se pojede zároveň i česká trofej. Nově se bude do celkového hodnocení započítávat polovina závodů plus jeden. Žádný jezdec tedy nebude nucen jezdit na závody, které mu z jakéhokoliv důvodu nebudou vyhovovat. Za osmé, nově se bude hodnotit jedna nejrychlejší jízda. Od této změny si slibujeme větší spravedlnost, například v případě náhlé změny počasí. Pořadatelé budou mít také volnější ruce v určování počtu jízd, aby se závodníci více povozili. Mohlo by se jet více závodních jízd než dvě, možná až čtyři. Pokud se nebude bourat a bude čas. Nově může být podnik dvoudenní nebo jednodenní, a to podle covidové situace. Za deváté. Za celkové výsledky budou ve třídách mistrů vyplaceny prémie za umístění 10 000, 6 000 a 3 000 korun za první až třetí místo. Nově bude vyhlašován absolutní mistr v kategorii 1 a zároveň v kategorii 2. Další tituly mistrů budou udělovány v souladu s řády. Jména mistrů budou vyryta do 75 cm vysokého poháru mistrů závodu do vrchu. Vyhlášení výsledků by se mělo uskutečnit v budoucnosti v klubovém domě v Praze na Opletalově 29, sídle Autoklubu České republiky v termínu dle covidové situace. Budeme doufat, že si v letošním roce už konečně opět zazávodíme. Děkuji za pozornost.